Tome, já tě vítám po roce zpátky na pražském šachovém Futures Festivalu. Než začneme mluvit o dnešní partii, my bychom se chtěli zeptat, hraním šachu a trénováním určitě strávíš spoustu času, ale jaký jsou tvoje oblíbené činnosti, kromě šachů? No, ráda kreslím jinak a to je asi všechno. A kreslíš v nějakém kroužku, nebo? Jo, ve středu chodím do vlastně ateliéru, kde se připravuju na přijímačky, vlastně na nějakou výtvarnou školu. A jaký styl kresby to je? Je to nějak... Tak mně to je celkem jedno, ráda maluju a ráda kreslím. A jaký bys odhadla svoje kreslící elo? No, myslím, že kreslím poměrně dobře. Typla bych tak... No, vlastně učitel, jakoby nekreslení mi říkal o jednom obraze, co jsem nakreslila, že vypadá, jako kdyby to nakreslil vlastně prvák na střední. To už je hustý. A máš to teda stejně nebo radši než šachy? Asi stejně. Tak jo. Tak už se vrhneme na tu partii. Z začátku to vypadalo, že Sofie je hodně dobře připravená, že jsi vlastně měla skoro o půl hodinu míň. Nebyla jsi nervózní z začátku, že to nevypadá dobře? No jako trošku jsem byla nervózní, jsem zapomněla vlastně pár tahů, jakoby v té variantě, jak se to hraje. Ale vlastně postupem času jsem přešla do lepší pozice, takže pak už to bylo dobrý. A jak se cítíš, když hraješ proti Sofii? Přeci jenom máte stejnou trenérku, musí to být vždycky určitě takové jiné, než když se hraje proti ostatním soupeřkám v tomto turnaji. No. Většinou nechci jakoby jí porazit, protože mi je líto, ale zároveň, když prohrát nechci, že jo. Takže je to složitý, no. Takže teď jsi trošku zklamaná i nadšená najednou. Jo. A jaký je tvůj plán pro turnaj? No, chtěla bych skončit na bedně aspoň, ale hlavně bych chtěla mít dobrý partie. To je určitě dobrý cíl. Tak jo, já doufám, že tě tady uvidíme častěji a skončíš minimálně na té bedně, možná ještě vejš. A ještě jednou gratuluju k dnešní partii. Děkuji.